Tohle je Spectra SMP. A tohle jsem já, chystající se na velkou pomstu. A kam, kde to jsem? Já jsem na spawnu. Kámo, o co si musím rychle dostat pryčkám, protože tady jestli mě někdo... Kurně. A je, zase No, stoj, to jsem já, to jsem já, to jsem já. Ale boj, to seš ty. Yes, kámo. Máš enter chest, jo, tady jsou ty. Tady jsou enter chestky. Yes, kámo, počkej. Já si vezmu věci, kámo. O, yes, kámo, konečně věci. Jsi vždycky připravený reálně. Yes, kámo, Nech to tu ležet, pane bože. Já to tady nechám, stejně to spawn. Kámo, asi poletíme, ne? Někam. Okay. Ale tady je vesnice, tady se můžeme ještě podívat. Myslíš, že to klačilo? Ne, neklačilo. Tady je nějaký typek. Minecraft Dominik. Kamo? Počkej, seš to ty? Počkej, jak s tebou jsem začínal tady na tom serveru. Kde jsi tady vzal, kámo? Bro. Čus. Koukaj, že tady máš kamaráda. Jo, já tady mám kámoše, protože já nevím, kam zmizel. Ty jsi šel naposledy na tu výpravu a pak už nepřišel. No. To neřešte. To je pohodě. No, a jak se máš, kámo? Teďka. Hej, jde to. Je to tady docela klidný, víš co? Jako, No, tak to se divím, když je tady hned možná- spawn, ale... no, já ty bys se fakt divil. Hm. Dělám teďka mapy. Fakt? Mapy? Nice. Jo. Máš tam nějakou zajímavou? Jo, dělám jakou mám. A kam vede? K pyramidě. Takový starý. Kam? Ale si ty zkoumáš pyramidy, ne? To je, No, máš zkoumám, rád ne? pyramidy. No, Eh, no. Nevíš, kdy byla postavena první pyramida? Jako ze všech. No. Ty vole, kámo, strašně dávno, kámo. To bylo před naším letopočtem, kámo, možná tak 1000 let, možná před naším letopočtem, Tyjo, kámo, tak ty Bylo se v tom hodně mega vyznáš. Hej, nepoletíme se tam podívat té pyramidě? Můžem. OK, tak Víš, kudy to je? vem si to mapu. On má kordy, tak nám bude víc, tak prostě jakým je to směrem? Tudy. OK. To kámo. To náhodou není ani zas tak daleko, ale je to tam docela nebezpečný, hoši. Dost je, Fakt? dost. Poletíme pomalu, To ať se poletíme. načítají čanky. Je, už jsme skoro au. tady. Au. Jenom spadl. pár bloků od toho. Dobře, stojte ještě tady, už to tam vidíte. Kde? A jo, a Tam. jo, A jo, tam bylo. kámo, fakt pyramida. no. Jsou tam skeletoni. Kámo, A jo, a jo. Jdeme je zabije. vyfajtit. Nějak tvoje spíra nespíruje. Kámo, ty jsi mega dobrý v PvP, ne Dominiku, jak si pamatuju. No, ok, ale boj si tam papá buchtičku. Krásné, kámo. Juicíček jsem si dal. Počkejte, kámo, tam je nějaký nick, dynamita, kámo, to je ten král. A jo. To je ten král, A kámo, jo. co to dělá, pojďte se schovat. A jo, Tak tady by měla být ta majska. Jaká mejska? Co To veleš? děláš? Počkej, pojďte do něj, to je ten král. Pojďte do něj, kámo. Ale teď už nejseš tak silnej, co? Když je nás tolik. Tady ne asi. what the fuck. Zasvědčím. Pojď. Pojď. Jestli tady je nějaká mejska, tak to je naše, kámo. To si ani nemyslí, Ani nahoru, ani že by si ji nahoru, mohl ani mít ty, nahoru. kámo. To si ani nemyslí. Už pojď to, prostě ho zabijte, kámo.
On není tak dobrý, jak si myslí. No, jak se Já ti to taky. líbí? No zdrhej. No jo. Hoši, jestli je tady mejska, tak je naše. Co zablokoval? Jdeme na to. Šašu. By tam ještě tak našel. A jo. Hoši, Jak pojďte, víš, to máte bude to zajímavé. jít? Kamu tady to dává poison? Au, Co to je? What? A jo. Skoč to. Já jsem to nedal. Jsem A tady. škoda. What? Dobrý. Oh, počkej, tady je. To mis? Tak to nedaruju. Pojďte sem. Ježišmarja, easy. To byla taková Hoši, on už je tady. Tak to ne. Pojďte to prosprintovat, dělejte. Já jsem to nedal. Pojďte, dělejte. Hoši, tady je luk, kámo. Tady je luk a šípy, pojďte to. Musíme trefit. Počkej, a teď se líze. Hoši, počkejte, nad váma. Vidíte to? Hoďte tam wind charge. Pojďme. Jdeme. Tady náhodou. Tady je ta mejska! Tady je fakt mejska! Tak pojď. Pojď! Tak to ne. Kde seš? Pojď! Kamo, co to je? Tak to jsem nečekal, kámo, já jsem myslel, že normálně poletíme, kámo, do pyramidy a tady získám, kámo. Bacha, hlavně nechcípnu. Mace? Popo. No, jak si to líbí? Ach jo. A vidíš, vůbec semka neměl chodit, kámo. Ještě tady cítneš. Jak to, že nemáš gardy? To je soukromá záležitost tady to. Aha. Co to je? No. Tak jsou. Drhej. No! A to vidím. No jo. Kde je? Jo. Pojď.
jsou? Tady jsou! Pojď. Pojď teda 1v1, ne? Tak mě ne? Ať mě ostatní nechají. Pojď no. Kašlem na 1v1, jdem ho zabít, pojď. Prohráváš, co? To jsem neřekl. A já ti jednou popnadu. Nasný. Ty tak. A kdo pak tady teďka popl? Že mi to je ta 2. Nasný. Tak jo, už taká jdu, hele. Víte co? Hoši, ani náhodou, lejte za ním. Nebo prostě zabijte ho. Ať nezdrhne. Ani náhodou. Vidím ho. Fakt jo? OK. Vidím od těch raketek to. Už špatná zpráva. Já jsem ho asi ztratil. Takže pojďte k té pyramidě, já jsem ho ztratil. Tak dobrá. Byla tak dobrá. No, mě to nezajímá, kámo. My se ho ztratili, chápeš? Já vím, kámo. Mě moc rychlý. Jak jsme ho mohli ztratit? No, To mohl My se v jednu mohli chvíli zabít. dělal, ale pak prostě zdroval. Sorry. Pum! No nic. To je prostě věc. Náse. No, hoši, co teďka? Asi poletíme zpátky, ne? Můžeme asi. No můžem, no. Kudy byla ta vesnice? Tak jo, kámo. Už letět za ním, A ne? já, Alba, já. Už je slyším, takže budou někde tady. Jo, už jsou tady. Aj, Čus, hoši, už jsem tady. sorry, jsem. Já jsem se trošku ztratil, ale... Tak co, hoši? To mi třeba vůbec nedošlo. Stejně teďka nemáme bejsku, tak můžeme bydlet tady, ne? Jo. Můžeme Jo. tady bydlet s tebou. Jo. No. Jsme dobří, jsme 3, kámo, jsme dobří, máme ještě k tomu mejsku, kámo, my už si můžeme tady na tom serveru jenom užívat, takže... No asi. Náse. Takže jo, a jestli byste se chtěli na tenhle server joinout, tak Discord server máte v popisku videa a tak se mějte, čus.